Vítám vás u nás ve studiu na Barrandově, kde dlouhodobě působíme Jarda Helešic, James Cole a já. Tady nahoře máme naši mixingovou masteringovou suite a vlastně tady i produkujeme. Asi bych vám rovnou ukázal, na čem dneska děláme, nebo vlastně na čem dlouhodobě děláme, a to je Novation Summit, který se stal takovou součástí v poslední době naší produkce. Proč používáme hardwareový synth? Pořád je to nástroj, který dává určitou variabilitu v tom, že člověk má možnost ovládat jednotlivé prvky přímo rukou, byť teda my nejsme ani jeden, já teda rozhodně ne, klávesák, tak si člověk tu práci na tom Novationu užije dobře na tom summitu, protože všechno má na ruce, nemusí víceméně chodit do meníček, filtr, nastavení filtru, parametry, nastavení obálky, všechno je při ruce, a pokud člověk není nějakým způsobem opravdu klávesák nebo není insider v programování synthu, tak mi tohle to umožňuje, že si ten zvuk můžu na základě nějakého presetu upravit tak, jak mě vyhovuje, a poměrně rychle, a bez toho, aniž bych digoval v meníčku nebo musel číst manuál, že pro takového člověka, jako jsem já, je třeba tohleto úplně geniální nástroj. Čau, moje jméno je James Cole, s Rystem tady v tom studiu makáme na nový desce. Jeden z instrumentů, který hodně používáme, je tady ten Novation. Neumím moc na nic hrát, což mě začíná čím dál tím víc ad, ale můžu vám říct, jak to využívám, tenhle nástroj, jakým způsobem používáme něco takového. Takže jsou základní dvě cesty, jakým s tím makám. Jedna je, že si prostě, protože neumím držet v těch prstech, zahrát prostě z hlavy žádný složitý akordy, tak si je nejdřív skládám jakoby vlastně do midi. A tady mám vlastně, tady si v MIDI udělám ty killa, protože na to člověk má prostě čas, není žádný pres. Ty si pošlu do tohohle nebo do čehokoliv dalšího a to si prostě nějakým způsobem nahraju. Druhá věc je potom to samotné nahrávání přímo z toho do audia, což je ten důvod, proč máme tu klávesovou verzi, protože prostě mám hrozně rád ty klávesové verze synťáků, protože prostě rovnou můžu začít hrát. Mám všechno na ruce, knoflíky, filtr, obálku. A všechno to, co potřebuju. A pak si vlastně v nějaký moment do toho hraju prostě přímo a to nahraju. Si tam nehraju za fufu tým, baby, já nikdy nemám dost, no. Žilák mi koluje kerosín, když jsem high a zpívám jak trost. Bojím se, že drobní zda zpět netrefím, život je sad, tak dělám možd. Sení dobrý, když venku svítí, slunce pálem kvítí, z dálky vidíš signály z mýho týpí. Levituju, medituju, delituju, jenom pluju, manipuju. Jsem trochu alien, lítám jak E.T. Na době mýho těla Takže takhle. Máme ho rádi, vozíme ho vlastně na koncerty, když hrajeme s live bandem. Risto na ně hraje live. Takže se nám to hodí jako live instrument. Je to prostě něco, co mám rád ve studiu a na čem rád makám. Umožňuje mi to rychle svoje nápady převádět do reality. A i ten sound mám pocit, že prostě ty mašiny hardwareový mají furt vlastně jiný sound oproti těm VSTčkům, přestože VSTčka už udělali hrozný krok dopředu, co v té kvalitě toho zvuku a v tom podání, tak mám furt pocit, že prostě takovýhle přístroje mají svoje místo. This is how we do. U toho hardwareového synthu a vždycky u práce s hardwareovým synthem je důležitá jedna věc, a to já vždycky říkám, je to vlastně důležité, jakým způsobem člověk ten zvuk zaznamenává a do čeho. My tady máme takový náš oblíbený recording chain, který se sestává samozřejmě z výstupu, logicky z výstupu ze summitu, který jde sem do 1178, což je Urey stereo. Často vlastně ho máme jako kompresor vypnutý a používáme jenom ty trafa, které jsou vevnitř, které jsou fantastické, to přece jenom ten zvuk trošku ohřeje.
a z toho kompresoru jdeme sem do převodníku, do Danger Music konvertoru AD+, který je teda fantastický. Asi já jsem momentálně jakoby z toho, co jsem slyšel, tak absolutně nejlepší převodník, na kterým jsem kdy mohl pracovat. Opravdu ten záznam je s detailem, nestrácí to žádný charakter, nestrácí to žádný transienty. Ve chvíli, kdy zaznamenám zvuk tady pomocí toho chainu a zkouším, jak to zní synth versus ta nahraná věc, tak vlastně nejsem moc schopný rozeznat rozdíl, což je pro mě zásadní. Jo. Takže u toho používání toho synthu je to super, ale pokud se člověk nějakým způsobem kvalitně ten zvuk zaznamená, je potřeba k tomu mít minimálně kvalitní převodník, který díky bohu teda my máme. No, já si myslím, že to by bylo asi všechno k tomu summitu. My těch synťáků samozřejmě jsme během roku tady měli víc, ale ten summit se nějak tady usídlil a už tady s náma nějakou dobu je. Pracujeme na něm, na naší nové desce, která, když to všechno dobře dopadne, vyjde na podzim letošního roku.